Dneska zkusíme konečně získat Prestige 2 na Coltovi. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Chybí mi už jen 130 pohárků a jdeme na to. Proti mě je Bibi, Mac a Mortis a uvidíme, co se tady stane. Jestli vyhrajeme, rád bych, aby jsme vyhráli. Yes! První gól! Můžeme to vyhrát, chybí 20 sekund do Yes! To máme underdog, takže plus 17 trofejí, doufám, že počítám dobře. Takže nice, a splnili jsme rovnou mega quest, autořeme si a 3 nano dropy, nebo jak se tomu říká. Tak první, nic, druhá, 1, ok, máme tu nejhorší polívku, no nic, škoda. Máme další, 3 plus 5, to už je lepší, nice. A uvidíme, co nám padne. Máme jeden, to je nano star. Další nano star. Máme na Jessie. A zase to máme další. No nic, zase ten nejhorší. Nevadí, ale my jsme tady. Nový skin na B. Cyber Bravel. OK, si nemyslím, že to je nějak drahý skin. Napište mi do komentářů, kolik stojí. Nevím, kolik stojí, ale to nevadí. Tak, máme další. Odkud jsem získal další? 3. Já jsem měl mít jenom, 4 vlastně. My jsme splnili ještě ten win. Co máme za win? Máme ještě jeden nanodrop, což je proti nám je 8-bit a... Tak a máme další hru. Zapomněl jsem zapnout natáčení, takže tak a rovnou prohráváme. No nic. Škoda. Už máme proti nám lepší lidi. Že už jsme je to můj první brawler, co hraju tak vysoko. A baví mě to víc, než když hraju na mým pohárkách, protože tam jako je to lehký i těžký zároveň, ale prostě Colt mi teď sedí brawleru, ale můj nejoblíbenější brawler bude stejnak Leon. A kurva, prohráli jsme, ne. Ach jo, s nima už nejdu. Prohráli jsme, máme už 883. Škoda, měli jsme tak dobře našlapano. Hned druhá hra, jsme pro... Tak a máme tady další hru proti nám je. Jdeme na to, doufám, že vyhrajem. Byl bych rád, kdybychom vyhráli, protože čím víc výher, tím rychlejš to dáme. Ne, co to mám za teammatey? Ať to nehraju, to vypnu. Proč hraješ prostě v tady ty mapě ko? S takovýma lidma hrát to nejde. 2 prohry, ještě se nám vysmějou. Ty vole. Takže jsme zase tam, kde jsme začali. Tak a myslím si, že bychom mohli změnit mod. Zkusíme solo. Nevím, jak dlouho mi nejde Mike, no nic. Doufám, že mi to nejde dlouho, ale doufám, že plus 10 underdog. Tak to se podívám, kdo měl ten underdog. OK, to jsem měl já, ten underdog. Ty vole, se bojím teď, jak dlouho nešel Mike. Zkusíme dua. Si myslím, že bychom mohli zkusit dua. Uvidíme, jestli budeme mít třeba nějakého dobrého teammate nebo nějakou sračku třeba. Uvidíme. OK, a jsme tady. Se Fapsy. No, facku si třeba. Prohrál jsem. To je takový dement. Jako jediný, co mi jde v solech, tak to je campit a to je všechno, takže jdeme na to. A teď jsem na prvním místě. Super, fakt super. Nice, plus 5 aspoň. Hezky. Nice, dal jsem aspoň Edgara. Plus 5 a plus 2, yes, plus 7, takže máme 951, už nám chybí jenom 49 pohárků do 2000. Nevěřil bych, že se někdy tak daleko dostanu já zrovna. A hraju to jenom sám, nikdo mi nepomáhá, kamarádu nikdo. Hraju to sám, takže pro někoho to je třeba lehký, ale pro mě to je těžký, protože slyšel jsem, že lidi toto hrajou, prostě co to začali hrát už dřív, z roku 2020 a tak už ty prostě trofeje mají těžší, protože mají proti sobě těžší hráče a tak mají třeba proti sobě 100 tisícový hráč a tak. A rovnou si můžeme to jít kontrolovat, máme fakt 100 tisícový hráč. Takže ten, co má nejvíc parku, třeba tady ten, jo, má 9 tisíc. No, třeba tady 41 tisíc, ale má samý Prestige 2. Ale jenom jsem to slyšel, jo, říkám, to jsem slyšel. Tady Frank, já uhnu, ten mu dám, sežral pár věcí. Nice, dead, Frank je dead. Nice, dali jsme jí. První místo, nice, plus 13 a plus 3, tady máme 9, 6, 7, 6, 7. No nic, tady ten trend už umřel, 6, 7. Prosím, já budu hodnej.
Já nebudu zlobit. Nech mě. Budu hodnej. Nech mě, prosím, já budu hodnej, fakt. So. No. Tohle teď já jsem musel trošku pošťoupnout, tak jde. Stejně se tady. Ještě, že mě ten kick neviděl, kde se to? Plus 10, máme 974, nevadí, plus 6, máme 980, poslední 20 pohár. Máme plus 7, tak a myslím si, že bychom už mohli stát třeba Brawl Bally a uvidíme, teď to jenom udržet 13 prostě sekund, nebo jak dlouho to půjde a máme win. A nebo taky dáme góla na 2 sekundách. Nice, je to tam. Posledních 8 pohárků a je to tam, borci. Na to. Máme proti nám je Spike. Ty vole, tady to je těžký. Co? Je to tam? Já jsem gól. To jsem nechápal to jak, no nic, trošku proplay. Proplay za Colta. Je to tam, borci. Pohodně a 4 minut jsme dali 2000 pohárků na Colta. Nechce se mi tomu věřit, ale je to tam. Dáme procent a je to tam. Ty vole. Nevěřím. Prestige 2 a 3 pohárky navíc. Jsem mega rád, že to tam je. Dáme exit a je to tam. Dostali jsme i player icon. A máte to tady. Prestige 2 na Colta. Nechce se mi to uvěřit, že se to konečně dal. Po takové době, už asi týden, 2 to dělám, takže nice. A teď kdybych sem dal Prestige 3, to si myslím, že nedám, ale uvidíme třeba někdy do budoucna, bych mohl udělat video, dávám Prestige 3 na Colta, takže si uložte tady to video. A jo, pro tady to video by to bylo všechno. Dejte like a odběr a příštího dalšího videa si mějte čus.